koukni, Jillian, když tě vedu k oltáři, chci mít jistotu, že to proběhne v klidu. Tak koho bys chtěla, aby ti zaspíval? Oh, myslela jsem, že bych tu svatbu mohla oddjovat sama. Už jsem si sestavila playlist na tomhle. Na krabičce od žvíkaček? Tohle není iPod? Ty víš, vejky přehrávají MP3-ky? Můj iPod je čokoláda. No, ať je to jak chce, napadlo mě, že bych ti mohl na svatbě zaspívat já. Oh, to je skvělý nápad, Pítre. Skvělý a přísahám, že bude rozumět všem slovům. Ne jako u Stinga, který mu rozumíš jen poslední tři. Samo na stáno, stáno, stýdo, chemo, no, chemo, libo, napulil.